Zpívání mužských sborů patří v Dolních Dunajovicích stálicím kulturního programu obce. A tak se Dunajovicemi nesí nádherné hlasy mužských sborů. Toto už je 17. ročník. Ani jeden rok jsme nevynechali, i v době covidu se nám dokonce povedlo to dělat, takže si to velmi považujeme. Akorát teda je vždycky rok od roku větší problém sehnat sem sbory, protože tady tento termín je velice vytížený, těch kulturních akcí je všude moc. Takže letos jsem to zháněl už od ledna a měl jsem velké problémy sem dostat nějaké sbory, takže příští rok, jestli to můžu ještě říct, protože oslavíme 25. výročí, tak už v podstatě na tom začínám pracovat teď. Jak těžké je vlastně udržet ty chlapy, aby zpívali, abyste chodili na zkoušky, abyste udrželi ten mužský sbor? Jak kdy, ale zatím tady s tímto s morálkou a chutí do zpívání problémy nejsou. Protože tady vždycky bylo hodně zpěváků dobrých. Když jsme začali před těma 24 rokama, tak nás bylo asi 25. Jo. Během času z nejrůznějších důvodů někteří skončili, někteří už nejsou mezi náma. A tady ten stav kolem těch 16 lidí už udržujeme několik roků, ale říkám, problém s tím nemáme. Zatím ne. Chuť do zpívání je pořád. Co vás inspirovalo na tom, abyste vlastně začal zpívat? Co mě inspirovalo, tak to už se táhne od dětství. Já jsem z rodiny velice zpěvné a muzikantské, takže tam se to táhne od dětství. Co vám to zpívání dává? To je těžká otázka, ale vzhledem k tomu, že vlastně skoro celý svůj život s tou písničkou žiju, tak asi mě to dává strašně moc. Když už si zpívám i doma ve sklepě nebo ve Vinohradě, tak už jsem tomu propadl úplně. Jak vám obec pomáhá vlastně tím, že můžete ten sbor vést? Myslím si, že nám pomáhá poměrně dost. Za prvé nám propůjčuje prostory, kde míváme zkoušky, plus teda k tomu finanční výpomoc a jsme s tím velice spokojení, nemáme s tím problém. Jak je pro obec Dolní Dunajovice důležitý mužský sbor? Tak máme tady jak mužský, tak i ženský sbor. Ano, tak je to, si myslím, právě udržování, jak už jsem říkal, tradice, toho, na co jsme zvyklí. A v určité fázi možná si uvědomíme, že to je vlastně takové to zachování té tradice pro ty budoucí generace, pro které už to může být takový trošku jiný úhel pohledu na to, co tady bývávalo. Dolní Dunajovice jsme vinařská obec, víno a zpěv patří dohromady, takže je to takové to udržování té živé tradice, živého folkloru. No a je to samozřejmě o tom, že se lidé z těch svých domovů odeberou na taneční parket, tady strávíme společně čas, popovídáme a to je to, si myslím, to důležité, abychom se právě spotkávali, setkávali a udržovali nějaké společenství. Folklor prosím musíte mít v srdci. O tom ví nejvíce vedoucí mužských sborů, kteří mluví hlavně o kamarádství. Jaký je to pocit sejít se s těma chlapama, kteří jsou vlastně z jiných koutů té naší Jižní Moravy, anebo i ze Slovenska? To je strašně úžasné, protože jak jezdíme po těch akcích, tak v podstatě už skoro ve všem se velice dobře známe. Za ty roky jsme toho pojezdili strašně moc, tady bylo už moře sborů, takže to je na tom ta jedna z těch nejkrásnějších věcí, že se setkáváme se starými kamarády, s kterými se nikde jinde už neuvidíme. Jenom tady na těch setkáních pěveckých sborů. Je to takové velké kamarádství? Dost velké.
Já už mám 71 let, vůbec se necítím starý a ti chlapi, i když tam někteří mají hrubě přes 80, pořád se cítí mladí díky tomu, že každou zkoušku přijde, každou zkoušku a každé vystoupení se zúčastní. Takže něco jim, ten náboj jim to dává, něco jim to říká, jinak by tam nechodili. V noci, kolikrát v zimě dojde na zkoušku. Nebo ho někdo sveze autem, když už jsou ti chlapi starší. Ale každopádně je ta soudržnost velice pěkná. A litu každého toho, kdo odmítl, že do toho sboru nepůjde. Je to škoda jeho, protože my jsme tam velice rádi. Nebyli to Francouzi, ale byli Rusi. Oni letěli do Uher, jak divoké husy. Hej, jak divoké husy. My zpíváme furt. Desalenda, jak se trošku popije, trošku náladička, tak už se zpívá. No. A potom já jsem muzikant, že jsem hrával tak, aj po svatbách, po zábavách, tak ten repertoár tak ovládám a aj to vybírám. No. My jsme chodili na túry všelikady a vždycky po večeroch jsme si pospěvovali. A sa nám tak pozdávalo, tak mě tak napadlo, spravíme si tak tak si zaspívať sem tam a došlo tak daleko, že jsme si odkúkali aj do slováckého krúžku v Bratislavě sem sa dostal a tak jsme to poodkúkávali a už tak chodíme a nás poznajú už hlavně na Moravě. Je to jiné zpívat tady a u vás? No, u nás, keď máme zbory, to je tiež takýto štýl, lebo už víme, že to, jak to má vypádat, ale my to mývame vždycky vnútri v sáli a tam není tak džavot, ľudia poslúchajú. Zpěv už dozněl, ale v uších stále slyšíme ty nádherné písně, které pro nás mužské sbory zaspívali. Můžeme jen vzpomínat. Příští rok mužský sbor z Dolních Dunajovic oslaví 25 let svého trvání. Co si pro nás připravil? Tady bude teda určitě víc sborů, počítáme tak 10 až 12 sborů. Ještě to v podstatě řešíme, jak to bude vypadat. Potom bychom chtěli dokonce udělat i taneční zábavu s dechovkou. Takže chcem to vzít tak trošku jako velkoryse, když už jsme se toho dožili, toho 25. výročí.